už to asi nebudu dál rozvádět, protože vidíte, že sustovám jako. Následně pro vás připravené nějaké doprovodné program, to už vám řekne Michal. Já jsem takový měkký tady na toto. Já si myslím, když se dívám na Marka, tak by měl poděkovat i své ženě, že to s tebou vydržela. Protože s tím určitě ne poslední týden, no, posledních 14 dní, ale posledních několik měsíců žil. Je to naprosta, je to jo, naprostá pravda, protože mám hodně tolerantní ženu a bez ní bych to... A to je dobře. Jako já mám jít do vody taky? Já bych s tím problém neměl, ale to byl studa. Bízut! Přátelé, ještě já nad námi... Já k tomu nemám žádné právo, ale chtěla bych vysvětnout to, co tady říkal pan starosta. My máme v zákonu o obcích, že máme s finančními prostředky hospodárně a účelně hospodařit. A váš pan starosta a jeho spolupracovníci dokázali, možná to není hospodárné, protože koupaliště nevydělává, ale kolik radosti z toho bude a že udělali něco pro lidi, to je víc než peníze. Takže sláva jim. Já budem primátorka města Prostějova. Aby v tom nebyl zdán, bylo by děkuji. To. Děkuji paní Alence Raškové. To byla předvolební fotka. Přátelé, ještě než přiletí letoun, myslím si, že každou chvíli tady musí být, tak bych vám řekl něco malinko o těch koupalištích, o biotopech jako takových.